Dobrý večer, Viktoriáni. Úvodní zápas třetího předkola Ligy mistrů je za námi. Viktoria remizovala s azerbajdžánským týmem bez branek 0-0 a do odvety, která se hraje za týden, si tak veze hratelný výsledek. Podívejte se na hodnocení zápasu v podání kapitána Romana Hubníka a záložníka Patrika Hrošovského. Tak jsme v poločase. Jeden úkol jsme splnili, nedostali jsme gól, ale žádný jsme nedali, což si myslím, že úplně dobře není, ale říkám, jsme v poločase a myslím, že ten výsledek je dobrý pro tu odvetu a my, když tam dáme gól, tak věřím, že postoupíme. Jak moc ovlivnilo ten závěr zápasu to vyloučení Barryho? Tak já si myslím, že ovlivnil určitě, protože myslím si, že konec zápasu vždycky my máme dobré, že ten tým vždycky zatlačíme a vlastně tím vyloučením jsme se prakticky nedostali k jejich 16, ani dobře kombinovali, takže pro nás to bylo hrozně těžké a myslím si, že i ty síly chyběly na závěr. Karabach hrál podle vašich jako příprav nebo něčím překvapil? Hrál tak, jak jsme věděli, že hraje a hodně drželi balonu v prostředku hřiště, ale hráli vlastně na breaky, takže měli tam nějaký pár nebezpečných situací, ale myslím si, že odehráli takový zápas, jak jsme předpokládali. Jaký pro tebe bylo jít vlastně z přípravy rovnou do takového zápasu? Tak není to úplně jednoduchý. Já jsem odehrál prakticky zápas a půl a teď přišel takový ten první zápas ostrý, ale říkám, já si myslím, že jsme to zvládli, že jsme nějaký prvky, co jsme potrénovali, tam nějaký byly, ale taky spoustu nepřesností a spousta zkažených balónů a to nás stálo hodně sil. Tak bol to ťažký zápas, Karabach má dobré kombinačné mužstvo a ťažko sa nedávajú góly, to sme sa dneska presvedčili, ale bolo to 0-0 a vonku verím, že dáme nejaký gól a postupíme. Tieto zápasy v európskych pohároch sa hrajú na 2 zápasy, takže až potom budem hovoriť, či to je úspech alebo neúspech. Těžký je progres, vlastně bylo tak těžkého zápasu z ostrýho No tak oni vlastne mali už nejaké jedno predkolo, ale na toto sme zvyknutí, už minulý rok sme to hrali podobne, takže keď chceme hrať Ligu majstrov, tak musíme postúpiť. Co říkáš na atmosféru tady, že přišlo přes 10 000 lidí na první zápas sezóny? Tak ja som rád, že chodia túto fanúšikovia, tak my sme si už na to za posledné roky zvykli, tak je to dobré. Jak ty se cítíš takhle po zápase zase hodně dusno, jak je teď poslední, jak je? No tak jak hovorí, že je veľké teplo, ale to je pre všetkých také isté, teda sa trošku schladíme v studenej vode a pripravíme sa na ďalší zápas.